Tak dáme to. Asi. No, poslechni si to. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty vyjíždí PAA 721, CAS 24 Scania, opakuji. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty vyjíždí PAA 721, CAS 24 Scania, opakuji. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty vyjíždí PAA 721, CAS 24 Scania, opakuji. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty vyjíždí PAA 721, CAS 24 Scania, opakuji. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty vyjíždí PAA 721, CAS 24 Scania, opakuji. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty vyjíždí PAA 721, CAS 24 Scania, opakuji. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty vyjíždí PAA 721, CAS 24 Scania, opakuji. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty vyjíždí PAA 721, CAS 24 Scania, opakuji. Požár nízké budovy Praha, Hrbořezská 197, kouř ze střechy 20x10, ze stanice Kolovraty